welcome, vítejte. Budeme potřebovat někoho, kdo bude číst české Bhagavad Gita. Dobrovolný na čtení z česky z Bhagavad Gita. Michal, můžeš? Hare Krishna. Today we will continue where we stopped last time. Dneska budeme pokračovat, kde jsme naposledy přestali. We are reading from 10th chapter of Bhagavad Gita. Čteme z 10. kapitoly Bhagavad Gity. Which is called Opulence of the Absolute, která se nazývá bohatství absolutního. And the first verses of this chapter, Krishna explains exactly these opulences. A v těch prvních verších této kapitoly Krishna vysvětluje svůj majestát. And today we will read few verses where Krishna continues to explain his opulence. A dneska budeme číst další verše, ve kterých Krishna popisuje svůj majestát. And as every year, a jako každý rok, in December, v prosinci, is coming the day of appearance of Bhagavad Gita. Přichází den zjevení Bhagavad Gita. Last year it was exactly the Wednesday when we had the program here. Minulý rok to bylo přesně ve středu, když jsme tady měli program. This year it was this Monday, Ekadashi, and appearance day of Bhagavad Gita. Tady ten rok to bylo teďka v pondělí, kdy bylo Ekadashi a den zjevení Bhagavad Gita. Which means the day when the battle of Kurukshetra started more than 5,000 years ago. Což znamená den, kdy začala bitva na Kurukšetře před více než 5,000 lety. And as we know also from Bhagavad Gita, jak víme také z Bhagavad Gita, but more it's described in Mahabharata. Více je to popsáno v Mahabharatě. The beginning of the battle, začátek bitvy, when Arjuna wants to see for the last time before the battle starts all his relatives which are fighting for the enemy's side. Kdy Arjuna chce naposledy vidět, předtím než začne bitva, své příbuzné, kteří stojí na straně nepřátel. And he is asking Krishna to bring their chariot in the middle. There are two parties waiting for the fight, and Arjuna tells Krishna, please bring our chariot closer to them so that I can see them last time. Takže tam stojí ta dvě vojska proti sobě a Arjuna poprosí Krishnu, aby jeho kočár zavezl do prostřed, aby blíže tomu nepřátelskému vojsku, aby mohl naposledy vidět své příbuzné předtím, než bitva vypukne. Because Krishna, even though the Supreme Personality of Godhead, is playing the part of Arjuna's charioteer. Krishna, i když je nejvyšší osobnost božství, hraje roli Arjunova vozataje. Charioteer is usually something less than the warrior who is fighting on the chariot. Ten vozataj stojí níže, nejenom fyzicky, ale i v té hierarchii, než ten bojovník, který bojuje, kterého vozí na tom bojovém voze. So that's Krishna. He is prepared to serve his devotees also.
Takový je Kršna, je připraven sloužit svým oddaným. Even though he is Supreme Lord, worshipped by his devotees, still he accepts the role of servant of his devotees. I když je nejvyšší pán, který je uctíván svými oddanými, obsluhován, stejně někdy rád přijme roli služebníka svých oddaných. So, this is the moment of revealing the knowledge of Bhagavad Gita. To je ten moment zjevení toho poznání Bhagavad Gita. When they are standing on the chariot amongst the both parties, kdy stojí na voze mezi oběma těmi vojsky, and Arjuna becomes by the influence of Krishna's yoga maya, he becomes completely overwhelmed with emotions when he sees his relatives. Takže řízením Kršnovy energie yoga máji Arjuna je najednou úplně přemožen emocemi, když zajedou blíže k tomu druhému vojsku, on vidí tam všechny ty své příbuzné. Because he knows they will die. No. In the next days they will be all dead. A protože věděl, že v dalších dnech všichni zemřou. So he was fighting so many battles already all over the universe, Arjuna, not only on this planet. Arjuna bojoval tolik válek po celém vesmíru, vybojoval nejenom na této planetě. And now, when this battle is coming, he becomes completely emotional and actually, how do you say, he collapses on the chariot. Takže Arjuna už vybojoval tolik válek po celém vesmíru, ale teď před touto válkou najednou začne být rozrušen emocemi a skolabuje na tom bojovém voze. And as he is the warrior and Krishna is only his charioteer, a jak Arjuna je tam ten velký bojovník a Krishna je jenom jeho vozatajem. Now it happens that their roles change. Stane se, že jejich role se teď vymění. And Arjuna, completely confused and helpless, is asking Krishna to guide him, to become his guru. A Arjuna úplně zmaten a přemožen těmi emocemi teďka žádá Kršnu, aby ho vedl, aby se stal jeho guruem. So, charioteer now is schooling their, his boss, his fighter who is giving him, how do you say it in English? Instruction. Orders how to fight, where to go, like this. Takže Kršna teď začne školit Arjunu, který je za normálních okolností na tom voze jeho šéfem, který říká tomu vozatajovi, co má dělat, kam má jet a tak dále, jak má postupovat v té bitvě. So that's beginning of Bhagavad Gita. Completely confused Arjuna and smiling Krishna, who is observing all his emotional breakdown. Takže to je začátek Bhagavad Gity, kolabující Arjuna a usmívající se Krishna, který sleduje celý ten jeho kolaps. And we are usually wondering why in such a terrible situation Krishna is smiling. Obvykle se divíme, proč se v tak hrozné situaci Krishna směje. Arjuna is collapsing on his chariot. Arjuna tam kolabuje na jeho voze. All around millions of kings and soldiers who will be dead in few hours or days. A okolo nich jsou miliony králů a vojáků, kteří zemřou za pár hodin nebo dní.
And Krishna is smiling. A Krishna, takže všichni ti, kdo tam zemřou, ti vojáci za pár hodin na dní, a Krishna se směje. A Arjuna tam kolabuje na voze. And not only we are puzzled by this, but Arjuna was also. A nejenom my se tomu divíme, ale Arjuna se divil taky. Because he considered the situation terrible. Arjuna považoval tu situaci za hruzostrašnou. And Krishna is smiling. Why? This was puzzling to Arjuna. Krishna se směje. Proč? Arjuna se tomu divil. And he tried to convince Krishna that it's terrible. And he spoke from the Vedas as he heard Arjuna. He was no speculating. He was just repeating what he heard from the Vedas, from the saintly persons. Takže Arjuna začal vysvětlovat Kršnovi, jak je to hrozná situace a nevymýšlel si nic. Říkal jenom to, co slyšel z písem od svatých osob. He was quoting and he was right. A citoval a měl pravdu. But he was quoting something which was right, but not at the moment. This happens sometimes. Takže on citoval něco, co bylo správně, ale ne v tu danou chvíli. Because there is always time, place and circumstances. Tam je vždycky hraje roli čas, okolnosti a místo. So Arjuna was quoting nice things, but in the wrong place and wrong time. Takže Arjuna citoval hezké věci, ale na špatném místě a ve špatnou dobu. Therefore Krishna was smiling. And when Arjuna saw it and he ran out of his arguments, když to Arjuna viděl a došly mu argumenty, he was even more puzzled. Byl ještě více zmaten. And Krishna was even more smiling. A Krishna se ještě více smál celé té situaci. And Arjuna came to genius conclusion. A Arjuna došel v tom stavu ke geniálnímu závěru. I have no other chance how to solve this situation than to surrender to Krishna and listen from him what's really going on here. A došel k tomu závěru, že teď už nemá jiné východisko, jak se dostat z toho zmatku, než se odevzdat Kršnovi a slyšet od něho, co se tady vlastně děje. Proč se Kršna směje, když se tady teďka odehrávají takové hrozné věci a budou odehrávat. So then Krishna spoke whole Bhagavad Gita to Arjuna, just to bring him out of his illusion, because Arjuna was in illusion at the time. Jenom tehdy Kršna vyslovil celou Bhagavad Gitu jenom proto, aby Arjunu vyvedl z iluze, ve které Arjuna v tu chvíli byl. This was all arranged by Krishna's internal energy Yoga Maya. To vše bylo zařízeno Kršnou vnitřní energií Yoga Maya. Arjuna is never in illusion because he is eternal associate of Krishna. Arjuna není nikdy v iluzi, protože je věčným společníkem Krishna. And Krishna will tell him in Bhagavad Gita that we both went through many births, but you don't remember. I do, but you don't. A taky řekne Arjunovi, že jsou oba věční, že už prošli mnohými zrozeními a Krishna si je všechna pamatuje, ale Arjuna ne. V Mahabharatě už před tou bitvou se dozvíme od různých svatých osob, že Krishna a Arjuna jsou Nara a Narayana. In Bhagavad Gita, in Mahabharata, we hear even before Kurukshetra battle from rishis that Krishna and Arjuna, they are no one else than Nara and Narayan, eternal companions. Nara, the living being, Arjuna, and Narayan, the supreme living being, supreme Lord. These two are always together. Takže Nara, Narayan jsou Nara, živá bytost, a Narayan, nejvyšší pán, a ti dva jsou vždycky spolu. And in this time, they appeared as Krishna and Arjuna. A tehdy se tam objevili jako Krishna a Arjuna, this eternal Nara, Narayan.
věčný Nara a Narayan. So, that's appearance of Bhagavad Gita, and you can read more here in the first chapter or in Mahabharata if you have this English copy, nebo českou. Můžete číst více tady v první kapitole nebo v Mahabharatě o tom zjevení Bhagavad Gity, pokud máte Mahabharatu doma. And now we will continue where Krishna in 10th chapter is describing Arjuna, his opulences. A dneska pokračujeme tam, kde Krishna popisuje Arjunovi svůj majestát. So we will read the verses 4, I think it was last time, 4 to 7. Yeah? So, 4, 5. Buddhirgyanam samoda kshama satyam damakshamaha sukham dukham bhavo bhavo bhayam cha bhayam evacha ahimsa samata tushtis tapodanam yasho yashaha bhavanti bhava bhutanam mata eva pritak vidhaha. Translation from His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Intelligence, knowledge, freedom from doubt and delusion, forgiveness, truthfulness, control of the senses, control of the mind, happiness and distress, birth, death, fear, fearlessness, non-violence, equanimity, satisfaction, austerity, charity, fame and infamy. All these rise qualities of living beings are created by me alone. Inteligenci, poznání, osvobození od pochyb a iluze, schopnost odpouštět, pravdomluvnost, ovládání smyslů, ovládání mysli, štěstí a neštěstí, zrození, smrt, strach, nebojácnost, nenásilí, vyrovnanost, spokojenost, askezi, dobročinnost, slávu i ostudu. Všechny tyto různé stavy živých bytostí jsem stvořil jen já sám. 10:6. Maharshayak saptapurve chatvaro manavastatha madbhava manasa jata yesham loka imat prajaha. These 7 great sages, and before them the 4 other great sages, and the Manus, progenitors of mankind, come from me, born from my mind, and all the living beings populating the rise planets descend from them. 7 velkých mudrců a 4 další velcí mudrci, kteří přišli ještě před nimi, jakož i Manuové, původci lidstva, se narodili země z mojí mysli. A všechny živé bytosti na různých planetách jsou jejich potomstvem. 10:7. Etam vibhutim yogam cha mama yo veti tattvataha sovikalpena yogena yujyate natra samshayaha. One who is factually convinced of this opulence and mystic power of mine engages in unalloyed devotional service. Of this there is no doubt. Člověk, který opravdu zná tuto mou velkolepost a mystickou moc, se věnuje čisté oddané službě. O tom není pochyb. In the purport to this verse, Srila Prabhupada explains, ve významu tomuto verši Srila Prabhupada vysvětluje: The highest summit of spiritual perfection is knowledge of the Supreme Personality of Godhead. Vrcholem duchovní dokonalosti je poznat nejvyšší osobnost božství. Unless one is firmly convinced of the different opulences of the Supreme Lord, he cannot engage in devotional service. Nikdo se nemůže věnovat oddané službě, dokud není přesvědčený, jakými druhy bohatství nejvyšší pán vládne. It's logical, is it not? Until we are convinced about the opulences of the Lord, we will not engage in his service. Takže to je logické, že dokud nejsme přesvědčeni
o majestátu nejvyššího pána, nezaměstnáme se v jeho službě. Generally, people know that God is great, but they don't know in detail how God is great. Lidé většinou vědí, že Bůh je velký, ale nevědí o jeho velikosti nic bližšího. Here are the details. Tady jsou podrobné popisy. If one knows factually how God is great, then naturally he becomes a surrendered soul and engages himself in the devotional service of the Lord. Ten, kdo opravdu ví, jak je Bůh velký, se mu přirozeně odezdá a oddaně mu slouží. When one factually knows the opulences of the Supreme, there is no alternative but to surrender to him. Když člověk pozná majestát nejvyššího pána, nemá jinou možnost, než se mu odezdat. This factual knowledge can be known from the descriptions in Srimad Bhagavatam and Bhagavad Gita and similar literatures. Toto faktické poznání může získat z popisů Šrímad Bhagavatámu, Bhagavad Gity a podobných textů. That's why Krishna explains in many places in Bhagavad Gita, and especially in this chapter, his opulences to Arjuna to convince him. A to je proč Krishna v různých částech Bhagavad Gita, zvláště v této kapitole, popisuje svůj majestát Arjunovi, aby ho přesvědčil. Because unless we are convinced, we will not do it. Whatever is it. Dokud nejsme o nějaké věci přesvědčení, tak ji nebudeme dělat, cokoliv to je. Even in everyday life, dokonce i v každodenním životě. If you have to do something, you have to be convinced of this. Když chcete něco dělat, musíte o tom být přesvědčeni. We are vegetarians here, Krishnatarians. My jsme vegetariáni, Krishnatariáni. And some people eat meat. A někteří lidé jedí maso. They are convinced that to eat meat is good, therefore they do it. Oni jsou přesvědčeni, že jíst maso je dobré, proto to dělají. We are convinced that to eat meat is wrong, therefore we don't do it. A my jsme přesvědčeni, že jíst maso je špatně a proto to neděláme. The conviction is there on both sides. Přesvědčení je tam. Yeah? Or you have to buy something. You need something, some clothing or whatever. Chcete něco koupit, oblečení, cokoliv. So the businessmen, they try to, those who produce these things, they try to convince you that their product is the best for you. Takže ti prodejci nebo ti výrobci se vás snaží přesvědčit, že ten jejich produkt je pro vás ten nejlepší. And when you are convinced, you will buy it. A když jste přesvědčeni, tak to koupíte. Even though it's little costly, but you are convinced now and you want it. I když to bude trošku drahé, ale jste přesvědčeni a teď si to koupíte. So conviction is very important thing. Yeah? You go and study some school. Why? Because you are convinced this will be good for me. Chcete studovat nějakou školu, protože jste přesvědčeni, že tohle bude dobré pro vás. Okay. So people are changing, places to live. Lidé mění místa pro život. We have here a lot of Indian friends. Máme tady spoustu indických přátel. Why you are here in Czech now, working, studying, proč jste teď v Čechách, pracujete, because you became convinced one day that it will be better than in India to study or work. Protože jste v jednu chvíli byli přesvědčeni, že pracovat a studovat tady bude lepší než v Indii. From some reason. But you became convinced, you came to the conclusion, this will be better for me, I go to Czech. Takže v jednu chvíli jste byli přesvědčeni, to pro mě bude lepší, jedu do Česka. And Czechs, they sometimes think, I should go to India, this will be better for me to live in India than here in Czech. A Češi zase si někdy myslí, pojedu do Indie, to pro mě bude lepší žít v Indii, než tady v Česku. And by the moment they become convinced, they go. A ve chvíli, kdy jsou přesvědčeni, tak jdou. So conviction is everybody tries to convince you somehow or other, by argument or by force.
argumentem nebo silou. So Krishna is trying to convince Arjuna that to surrender to him makes sense. Takže Krishna se snaží přesvědčit Arjunu, že odevzdat se mu dává smysl. Because when you surrender to me, all this you will gain. Když se mi odevzdáš, tohle všechno získáš. But if you don't surrender to me, all this you will lose. Ale když se mi neodevzdáš, tohle všechno ztratíš. So this is Krishna, he's explaining and trying to convince us. Krishna vysvětluje a snaží se nás přesvědčit. And on the other side, as soon as we don't hear Krishna convincing us, z druhé strany, jakmile neslyšíme Krishnovo přesvědčování, immediately we hear another voice and Maya is trying to convince us that Krishna is actually not the good thing to surrender to or good person. Maya nás okamžitě přesvědčuje, že Krishna není ta dobrá osoba, které bychom se měli. Maya offers us so many things to which we can surrender. We should, according to her, surrender. Maya nám nabízí tolik věcí, kterým bychom se podle ní měli odevzdat. So the listening to Bhagavad Gita all the time is very important. Poslouchat neustále Bhagavad Gitu je velice důležité, because as soon as you stop, jakmile přestanete, immediately the another voice comes and tries to convince you about the material existence. Okamžitě, jakmile přestanete, přijde jiný hlas a bude vás přesvědčovat o hmotné existenci. How good it is to remain in material existence. Jak dobré je zůstat v hmotné existenci. So, this and choice is up to you. Ten výběr je na vás. You have to make your choice. Which side you will listen to. Které straně budete naslouchat. This is always there. To tady bude vždycky. Therefore, we are sitting here and trying to listen Bhagavad Gita to become convinced about Krishna. Proto tady sedíme a snažíme se poslouchat Bhagavad Gitu, aby jsme se přesvědčili o Krishnovi. Otherwise, if we are not sitting here, we are sitting next door in the pub. Když nesedíme tady, ale vedle v hospodě, then there are other sounds and smells, you know, and tastes and everything which are convincing us that this is the right thing. Takže jinak sedíme vedle v hospodě a ty zvuky tam a ty vůně a chutě nás přesvědčují, že to je to dobré dělat. And we are thinking, you know, there are sitting people listening to some religious talks, you know, they are wasting their time like anything. A myslí si, tady sedí lidi, poslouchají tam něco o náboženství a takhle ztrácejí čas. They could enjoy here the beer with me and they are just drinking water there and just listening some religious talk. A oni tady se mnou si mohli užívat pití piva, oni tam sedí, pijou vodu a poslouchají nějaký náboženské řeči. And we are thinking the same about them. A my si myslíme to samé o nich. Oh, poor people. Říkám si, ubožáci. They are sitting there with beer and wasting their time. Oni tam sedí s pivem a ztrácí svůj čas. So there is conviction on both sides. So that's always there. We are in the kingdom of Maya, Prabhupada explained. Here is the kingdom of Maya. Prabhupada vysvětlil, že tady žijeme v království Maya. And Maya is always convincing everybody how wonderful it is to suffer in this material world. A Maya neustále přesvědčuje každého, jak úžasné to je tady trpět v tom hmotném světě. And then Krishna is coming into her kingdom and his people, he's sending his people, his devotees. A potom Krishna vstoupí do toho jeho království a posílá sem svoje lidi, své oddané. And they are preaching against Maya, completely different philosophy. A oni kážou proti té Máji úplně jinou filozofii. So this is, if you go to some another country and start to
make propaganda against the government of the country, they will quickly get on your case and kick you out. At the best, they can kill you also on the spot. Když přijedete do nějaké cizí země a začnete tam dělat propagandu proti vládě té dané země, tak vás brzy se vám podívají na zoubek a vyhodí vás ze země při nejlepším. Mohou vás taky zabít hnedka na místě. This is not done. That you come to someone and you start to make propaganda against him among his people. Se nedělá, že přijdeme někam a začneme dělat propagandu proti lidem té dotyčné osoby. But preaching of God's words, of Krishna consciousness, that's exactly like this. Ale kázání vědomí Kršny, slov Boha v tomto světě je přesně taková činnost. You are doing something which nobody wants to hear. You are saying something and Krishna is saying something which nobody wants to hear in this world. Takže my tady říkáme a Kršna říká věci, které nikdo nechce slyšet v tomhle světě. So now we are getting to, okay, nebudeme číst, jestli chceš, můžeš si přesednout, jestli chceš zůstat tady. Now we are getting to the main point of today's verses and lecture and the purport also of Srila Prabhupada. Teď se dostáváme ke hlavnímu bodu dnešní přednášky a těch veršů a toho významu Srila Prabhupada. If you notice, Srila Prabhupada here spoke about pure devotional service. Srila Prabhupada, jestli jste si všimli, tak tady promluval o čisté oddané službě. Those who are convinced of this opulence of mystic power of mind engages in unalloyed devotional service. Ti, kdo jsou přesvědčeni o mých mystických majestátech, se zaměstnají čistou oddanou službou. So, now, let's understand this point. Snažme se pochopit tenhle bod. What is this Bhagavad Gita about? O čem je ta Bhagavad Gita? Is it just another religion? It's Hinduism? Je to jenom další náboženství? Je to hinduismus? People here say, we have here our Christianity. Tady lidi říkají, my tady máme svoje křesťanství. Even though it comes from Middle East, people somehow think it's just their religion here. I když to pochází z Asie prakticky už taky, že jo? Tak z arabských zemí, tak přesto jsou tady přesvědčeni, že to je jejich náboženství. Dobře. Krishna consciousness is coming just few kilometers far away and they think this has nothing to do here. A Krishna vědomí přichází jenom z míst o pár kilometrů dál, ale to už tady jako nepatří, říkají. So what is Krishna presenting here? Is he presenting Indian religion? Co tady Krishna představuje? Představuje indické náboženství. There are different religions around the world. Okolo světa jsou různá náboženství. And Krishna is presenting another one. So this we have to understand. Tohle musíme pochopit. That Krishna is not presenting in Bhagavad Gita another kind of religion. Že Krishna nepředstavuje v Bhagavad Gita další druh náboženství. So let's define now what is religion. Definujme si, co je náboženství teďka. Religion is defined as Chaturvarga. Náboženství je definováno jako Chaturvarga. Means dharma, což znamená dharma, neboli náboženské principy. Artha znamená ekonomický rozvoj, economic development. Then kama, you enjoy whatever economically you've developed. Potom přijde kama, to požitek toho, co jsme získali tím náboženstvím. And because enjoyment is tiring business, one becomes really tired. The more you enjoy, the more tired you are then. Takže užívání si je opravdu vyčerpávající
činnost a čím více si člověk užívá, tím více je vyčerpán. And those who really were nicely pious, ti, kdo byli opravdu hezky zbožní, they really got a nice economic development, dostali opravdu hezký ekonomický rozvoj. And then they enjoyed, how do you say, with full capacity, yeah. Pak si užívali na plné pecky, říkáme v češtině. So then they became tired and even frustrated and even completely feeling empty. Pak se unavili, cítili frustraci, dokonce i úplné prázdnotu v sobě. That happens when you enjoy senses. You feel some thrill and then emptiness. To se stává, když si užíváme smyslu, tak cítíme vzrušení a potom prázdnotu. So then fourth thing comes, and that's moksha, liberation. I don't want it anymore. I'm completely tired. I just need break. Už to nechci, jsem úplně unaven, potřebuji přestávku. So nirvana, or something, Brahman, or whatever, liberation, any kind of liberation, just get me out of here. Jenom mě odsaď dostaňte nějakým způsobem. Už to nechci, I don't want it anymore. So that's religion. Tomu se říká náboženství. Therefore people are religious. Proto lidé jsou zbožní. To get something, to live better lives, to have better opportunities for sense enjoyment. Žít lepší životy, něco dostat, mít lepší smyslový požitek, to je smyslem náboženství. Therefore Krishna already in the beginning of Bhagavad Gita is warning Arjuna. A proto Krishna už na začátku Bhagavad Gita varuje Arjunu. Říká, be careful, do not listen to Traivedya, Vishaya, to three Vedas, which how do you say, convince people that to enjoy life is just best thing you can do. Proto Krishna varuje Arjunu už na začátku Bhagavad Gity, aby si dal pozor na ty tři védy, které povzbuzují lidi k smyslovým požitkům. So, you can see in Christianity, Islam, Hinduism, you can see people, you can see some conception of God, vidíte nějaké pojetí Boha, and you can see people who want to enjoy this world also. A vidíte lidi, kteří si chtějí užívat tento svět. And the religion means that these people accept the regulations God is giving them for enjoying this world. A zbožný je ten, kdo přijme ta usměrnění, které Bůh dává pro užívání si tohoto světa. This is considered religion or to be pious. To je považováno za náboženství nebo být zbožný. But Krishna from the very beginning till the end of Bhagavad Gita is warning Arjuna before this. Ale Krishna od začátku Bhagavad Gita až do konce varuje Arjunu před tímhle. And Krishna is not saying, Arjuna, be careful with Christianity. It didn't exist at that time anyway. Krishna neříká Arjunovi, dávej si pozor na křesťanství, které v té době ještě neexistovalo v té dnešní podobě. Tak jak tak? Krishna is telling Arjuna, be careful with Vedas. With Hinduism, be careful. Krishna říká Arjunovi, dávej si pozor na Vedy, na hinduismus si dávej pozor. Be it Hinduism, be it Christianity, be it Islam, it's all religions. Ať už je to hinduismus, křesťanství, islám, jsou to náboženství. For people who want to enjoy this world, pro lidi, kteří si chtějí užívat tento svět, to regulate them so that they are not enjoying like animals, but as civilized beings. Aby zreguloval jejich touhy, snahy si užívat tohoto světa, aby si neužívali jako zvířata, ale jako civilizovaní lidé. That's religion, that's all. To je náboženství a to je všechno. And Krishna also
few chapters before, před pár kapitol zpátky řekl, that these people, if they come to me for fulfilling their desires, I consider them also my devotees. A Kršna řekl pár kapitol zpátky, že ale i takové lidi, kteří si chtějí užívat a pro naplnění svých tužeb přijdou za ním, považuje také za své oddané. But then he explains, takes them few lifetimes, many lifetimes, bahunam janmanam ante. Vysvětlil, že jim to veme pár životů, hodně životů, bahunam janmanam ante, before they come to the platform of surrendering to him with pure devotion, no motivations. Než přijdou na úroveň odevzdání se mu s čistotou bez jakýchkoliv motivací. This takes few lifetimes for those who are really materialistically pious. To veme pár životů pro ty, kdo jsou opravdu materiálně zbožní. Not only pretending pious, but really following sincerely the orders of God. Ne pro ty, kdo předstírají, že jsou zbožní, ale pro ty, kdo jsou opravdu zbožní, kdo upřímně následují přikázání Boha ve svých životech. For them it takes few lifetimes to come on the platform. Pro ně to veme několik životů, než přijdou na úroveň, which Krishna explains in Bhagavad Gita, kterou Krishna vysvětluje v Bhagavad Gita, the transcendental platform of Krishna consciousness, transcendentální úroveň vědomí Krishny. So this is difference between Krishna consciousness and religion. A to je rozdíl mezi vědomím Krishny a náboženstvím. Krishna is not speaking in Bhagavad Gita just another religion, some Hinduism. No. Krishna nevysvětluje v Bhagavad Gita další náboženství, nějaký hinduismus. Ne. Krishna is showing Arjuna path to transcend, how to transcend all these religions. Krishna Arjunovi vysvětluje cestu, jak transcendovat všechna ta náboženství. In the end of Bhagavad Gita, Krishna explains three kinds of faith, different kinds of faith according to the modes of nature. Na konci Bhagavad Gita Krishna vysvětluje různé druhy víry podle kvalit přírody. Goodness, faith in goodness, in passion, in ignorance, víra v dobru, vášně a nevědomosti. So that means that all these religions are either in the passion, goodness, or ignorance. Všechna ta náboženství jsou buď ve vášni, dobru nebo nevědomosti. But they are not transcendental. Ale nejsou transcendentální. Because their followers, they don't want anything transcendental. They want just something material from God. Protože následovníci těch náboženství nechtějí nic duchovního, transcendentálního, ale jenom něco materiálního od nejvyššího Pána. So Prabhupada explains in Chaitanya Charitamrita that God is usually perceived in these different religions. A Prabhupada vysvětluje v Chaitanya Charitamrita, že Bůh je obvykle vnímán v těchto různých náboženstvích as the universal supplier, jako vesmírný dodavatel. Order supplier. Takže so people have some desires and they expect that Krishna will, if they are not successful in fulfilling these desires by their own means, then they start even to pray God so that their desires are fulfilled. Takže spousta lidí bere Boha takhle jako vesmírného dodavatele, nejdřív se snaží ty svoje touhy naplnit svými vlastními silami, ale když se jim to nepodaří, tak pak se někdy obrací na Boha, aby on naplnil ty jejich touhy. And Krishna doesn't say it's bad. Krishna neříká, že to je špatné. Krishna just says to Arjuna, you do not listen to it, you have to go higher. Říká Arjunovi, ty to neposlouchej, ty jdi výše. Because Krishna in Bhagavad Gita says, I have compiled the Vedas, I'm compiler of the Vedas. Krishna v Bhagavad Gita Arjunovi říká, já jsem sestavil Vedy. So why he is on the other hand warning Arjuna, don't listen to these parts of the Vedas. Proč tedy potom varuje Arjunu, neposlouchej tyto části Ved? Krishna compiled all the Vedas, Krishna sestavil všechny Vedy, but he says to those who want to develop love of God, Krishna říká těm, kdo chtějí rozvinout lásku k Bohu, you
now don't listen these parts of my message to the human beings anymore. Těm, kdo chtějí rozvinout lásku k Bohu, Kršna říká, a ty už teďka neposlouchej tuhle část mého poselství lidem. This is for others, to je pro ostatní. For those who are still attached to matter, pro ty, kdo jsou stále připoutáni k hmotě. But you want more, ty chceš víc. You want to love me, you have to want relationship with me, personal relationship. Ty chceš víc, ty chceš mít se mnou osobní vztah. So for you, this is forbidden from now. And you listen what I tell you now. A pro tebe už jsou tohle zakázané věci a poslouchej, co ti řeknu teďka. And this is Bhagavad Gita. Now Krishna is telling us something which will help us to disconnect from material energy and connect with him directly. V Bhagavad Gita Krishna nám říká něco, co nám pomůže se odpojit od té hmotné energie a spojit se s ním. Krishna is not teaching Arjuna in Bhagavad Gita how to make better his material life. Krishna neučí Arjunu v Bhagavad Gita, jak si vylepšit materiální život. That's why he's smiling in the beginning of Bhagavad Gita. To je to, proč se směje Arjunovi na začátku Bhagavad Gita. Because Arjuna started to quote exactly these parts of the Vedas to say that it's immoral to kill. This is not moral. And Krishna is smiling to his conception of morality. So Arjuna citoval právě z těch částí Ved a chtěl přesvědčit Kršnu, že to není morální bojovat takovou bitvu, a proto se Kršna smál. And now he is telling in Bhagavad Gita higher morality. There are different levels of morality. A teď v Bhagavad Gita Kršna vysvětluje vyšší úroveň morálky, protože jsou různé úrovně morálky. So Krishna is giving supreme morality in Bhagavad Gita, which is above all the mundane morality of this world. Krishna v Bhagavad Gita prezentuje tu nejvyšší morálku, která je nad veškerou morálkou tohoto hmotného světa. So that's Bhagavad Gita. That's teaching how to become closely connected with the Supreme Personality of Godhead. To je učení, jak se blízce spojit s nejvyšší osobností božství. And for this, Srila Prabhupada explains also, and Chaitanya Mahaprabhu and Krishna also in Bhagavad Gita, you cannot become pure lover of God. Jak vysvětluje Srila Prabhupada, Chaitanya Mahaprabhu a Krishna, nemůžeme se stát čistými milovníky Boha. Until and unless, dokud we have the least attachment to material energy. Dokud máme být tu nejmenší připoutanost k hmotné energii. We cannot become pure lover of Krishna. Nemůžeme se stát čistými milovníky Krishny. Therefore, whole Bhagavad Gita and consequently whole Srimad Bhagavatam, there are, as Prabhupada said here in the purport, that these two scriptures, jak Prabhupada se tady řekl ve významu, tato dvě písma, Bhagavatam a Bhagavad Gita, they present just pure devotional service. Just pure means no attachment whatsoever to anything material. Takže čistá oddaná služba znamená žádná připoutanost k něčemu hmotnému. So, if we worship Krishna and we are still attached to something material, we want to get something material, když uctíváme Kršnu a chceme ještě získat něco hmotného, this is religiosity. To je zbožnost. But if you worship Krishna and you don't expect anything from Krishna, you just want to please him, you just want to make him happy, feel blissful by your service, that's pure devotional service. Ale jestliže uctíváme Kršnu proto, aby jsme ho potěšili jenom, aby jsme ho učinili šťastným a nic za to neočekáváme, to je čistá oddaná služba. So, and if we have some attachment to this material world, we cannot have this pure motivation. We cannot have this, we cannot, and Krishna says,
Dokud máme hmotné připoutanosti, nemůžeme mít tuhle čistou motivaci. A Krishna explains in the beginning of Bhagavad Gita, Krishna na začátku Bhagavad Gita vysvětluje, že that's exactly why we have no desire to surrender to Krishna. A Krishna vysvětluje, že to je přesně to, proč nemáme tu touhu se mu odevzdat. Because we have in the heart some material desires. Protože máme v srdci nějaké hmotné touhy. Therefore, in such a heart, this pure desire to have only Krishna, nothing else, cannot take place. Takže v takovém srdci, kde je nějaká hmotná touha, ještě nemůže uzrát silná touha odevzdat se Krishnovi. And Sri Chaitanya Mahaprabhu was giving as an example of this pure devotion the gopis of Vrindavan. Sri Chaitanya Mahaprabhu dával jako příklad takové čisté danosti gopis Vrindavan. They transgressed all the social rules just to meet with Krishna. Oni gopis Vrindavanu porušili veškerá sociální pravidla a regulace, jenom aby se setkali s Krishnou. They didn't care for anything else, for their family members, for their health or whatever. Gopi se nestarali o své rodiny, o své zdraví, o cokoliv. They didn't care of their social status. Oni se nestarali o svůj sociální status. They just wanted to please Krishna. At any cost. Jenom chtěli potěšit Krishnu za každou cenu. So that's pure devotion. To je čistá radost. So you can see, we cannot have this. Vidíte, že tohle nemůžeme mít. If somebody comes and says, just come with us, join, just become Krishna's devotee. No, I have this, I have that. We have so many impurities. Takže když někdo přijde a řekne nám, pojď, odevzdej se Krishnovi, staň se oddaným Krishny. Ne, nemůžu, protože musím ještě tohle tam. Tolik máme nečistot v srdci. These are all our impurities. These reasons why we cannot surrender, these are actually impurities. Ty důvody, proč se nemůžeme odevzdat, jsou ve skutečnosti nečistoty. So back again to the conviction, zpátky k přesvědčení. Therefore Krishna is convincing us from all sides possible in Bhagavad Gita. Proto nás Krishna, zpátky na začátek k tomu přesvědčení, proto nás Krishna přesvědčuje ze všech stran v Bhagavad Gita. Why we should surrender to him, why it will be good for us. Proč bychom se mu měli odevzdat a proč to pro nás bude dobré. And he will be convincing us so long until we understand these points, we become convinced. A bude nás přesvědčovat tak dlouho, dokud nebudeme přesvědčeni, dokud to nepochopíme. So that's message of Bhagavad Gita. Please remember this from today's lecture. That Bhagavad Gita is teaching how to detach ourselves from this material energy and how to connect on pure platform with Krishna. Pamatujte si to prosím z dnešní přednášky, že Bhagavad Gita je o tom, jak se odpoutat od hmotné úrovně a jak se na čisté úrovni duchovní spojit s Krishnou. It's not religion. Není to žádné náboženství. It's pure spiritual science. Prabhupada. Veda means věda in Czech. Věda. Science. Veda znamená věda. V češtině. Přímo. It's not religion. Prabhupada was repeating this thing when he came to America all over. It's not religion, it's science, spiritual science. Prabhupada opakoval pořád dokola, když přišel do Ameriky. Toto není náboženství, toto je duchovní věda. It's science given by God himself. Je to věda daná samotným Bohem. Bhagavad Gita is Krishna's words. These are Krishna's words. Bhagavad Gita jsou Krishnova slova. No one else, just Supreme Personality of Godhead, Bhagavan himself. Nikdo jiný neřekl Bhagavad Gita než Krishna, nejvyšší osobnost božství, samotný Bhagavan. So, what more direct
information we want to get. Jakou přímější informaci chceme dostat z první ruky. A už další první ruka není, než Kršna je ta nejprvnější ruka. Kršna is the first source of all knowledge. There is nothing higher than Krishna, no higher source of absolute truth than Krishna. Hare Krishna. Thank you very much for patient listening. I hope you've got some ideas. Děkuji za pozorný poslech. Doufám, že jste dostali z toho nějaké ponětí and some thoughts, provoking statements a nějaké výroky provokující naše myšlení. So please study Bhagavad Gita and try to understand Krishna's message, and let's all become one day pure devotees of Krishna. Takže studujeme Bhagavad Gita, snažíme se pochopit Kršnovo poselství a staňme se jednoho dne také čistými, oddanými Kršny. As Arjuna became pure devotee at the end, jako Arjuna se stal čistým, oddaným na konci. And Srila Prabhupada explains, Srila Prabhupada vysvětluje, that everybody should understand Bhagavad Gita in the footsteps of Arjuna. Že každý by měl pochopit Bhagavad Gita následující Arjunova příkladu. As Arjuna understood and whatever happened in him after that, cokoliv Arjuna pochopil a cokoliv se s ním stalo potom, the same way we should understand Bhagavad Gita and have a same conclusion and same attitude then. Oh Krishna, now my illusion is gone and I am just surrendered soul to you. I will do whatever you like. Krishna, moje iluze je pryč a teď jsem duše odevzdaná zcela tobě a jsem připraven dělat cokoliv si přeješ. That's the enlightenment, osvícení. To je osvícení. This enlightenment should come by studying the Bhagavad Gita. Toto osvícení by mělo přijít studiem Bhagavad Gita. That we become just soul surrendered to Krishna with no more any material attachments, desires, plans. Že se staneme duší plně odevzdanou Kršnovi, čistě odevzdanou bez jakýchkoliv připoutaností, plánů a tužeb v tomto světě. And then only then we will experience full spiritual bliss and power of spiritual energy of surrender to Krishna. Jenom potom můžeme zažít plnou sílu duchovního života, odevzdání se Kršnovi, duchovní energie, duchovního poznání. Till that time we can experience here and there something little. Do té doby můžeme sem tam něco malého zakusit. But the real power we will experience when we fully surrender to Krishna. Ale skutečnou sílu duchovního života zažijeme, oddané služby Kršnovi zažijeme, až když se mu plně odevzdáme. So let's chant a little bit more. We will experience something. But pojďme zpívat ještě trošku, něco určitě zažijeme. But we will all experience according to our surrender to Krishna. Všichni zažijeme tolik, kolik jsme odevzdáni Kršnovi. We will all chant the same mantra we are chanting here. Tady zpíváme všichni stejnou mantru, but each of us derives different results according to our motivation, why we chant Hare Krishna mantra. Ale každý z nás zakouší jiné výsledky podle motivace. Proč zpíváme Hare Krishna Mahamantru? Somebody just wants to get some bliss. Někdo chce jenom pocítit štěstí. Somebody wants to please Krishna by his chanting. A někdo chce potěšit Krishnu svým zpíváním. Somebody wants to please Krishna by his chanting, but when he goes home, he will do things which Krishna doesn't like much. Někdo tady chce potěšit Kršnu svým zpíváním, ale pak jde domů a dělá tam věci, které Kršnu moc nepotěší. And somebody here wants to please Krishna by his chanting, and then he goes home and he is living according to Krishna's instructions. He wants to please him there also, 24 hours a day. A potom
někdo zpívá Hare Krishna, chce potěšit Kršnu, pak jde domů a tam také žije podle Kršnových pokynů. Chce potěšit Kršnu každý den, 24 hodin denně. Chce těšit Kršnu tím, že žije podle jeho pokynů. So result will be still different. Takže výsledek bude ještě zase jiný. So it depends on many things what will be the result of our chanting, but the first thing we should all try to do, ale první věc, kterou bychom se všichni měli snažit udělat, jak Šrila Prabhupada was teaching, Šrila Prabhupada učil, to chant and listen very attentively. Zpívat a poslouchat velice pozorně. Don't think of anything else, nemyslet na nic jiného. Don't observe anything else, don't hear anything else, just repeat Hare Krishna, listen Hare Krishna and concentrate only on this, nothing else. Takže neměli bychom se dívat na něco jiného nebo přemýšlet o něčem jiném, měli bychom jenom vyslovovat Hare Krishna, poslouchat Hare Krishna a soustředit se jenom na to, na nic jiného. That's meditation, to je meditace. And then the other things starts to gradually come. A ty další věci potom se začnou postupně zjevovat. So let's do it.